Takže jsme v Holanech pod kostelem a jako každé městečko, případně vesnice, které má pískovcové podloží, tak se tady nalézají sklepy. Ne všechny sklepy jsou otevřené, ale některé ano. Například tento. Já se opět omlouvám lidem, kteří mi psali, že když chodím do sklepu, měl bych mít sebou osvětlení. Nemám, protože je to zase náhodná zastávka. Tak snad jenom takhle vidíme, že sklep je skutečně tesán do pískovce. Někdo tady má uskladněný jabka, oni už jsou teda zkažený, ale hezky voněj, abych pravdu řekl. Tadyhle je nějaký výklenek a všechno, jak je vidět, je to skutečně v pískovci vytesané. Já má pravdu ten člověk, samozřejmě, který mi to psal. Mě to taky mrzí, že nemám dost často sebou světlo, ale je to opravdu tím, že cestuju a ty místa nacházím náhodně, takže v tom případě samozřejmě sebou to světlo nemám. Tady hned navazuje další sklep. Ten už by mohl být trošku světlejší vevnitř, ale zase je tady podstatně víc teda bordel, je to neuvěřitelný teda, že tohle to všechno jsou nějaký toaletní papíry. V podstatě je tady záchod, to je strašná představa, že se v těchto místech prostě nedělá nic jiného, než se chodí takzvaně na hajzl. To je prostě něco brutálního. Tady nad náma je teda ten kostel a tady máme další nějaké klenutí, to je teda zasuté, jak je vidět, tento sklep. A když pak půjdeme tady tou uličkou dolů, vlastně směrem k vodě, tak tady jsou další sklepy, které ovšem náleží k nějakým číslům popisným a jsou zavřené. Jinak teď jsme u rybníka, kde tamhle v těch místech, jak jsou před náma ty domy, tak se nachází sice v soukromém pozemku, ale tvrz Rybnov. Je to jedna z takových těch pevnůstek, které tady u Holan se nacházely. Tady je další sklep. Ten je asi už opravdu velice dlouho nepoužíván. No. A já nevím, jestli jsem našel to správné místo, kdybych se do budoucna dostal někam líp, tak udělám samozřejmě další video, protože tady mají být rozsáhlejší sklepy v místech, kde býval kdysi pivovar. Takže jeho sklepy by měly být tady někde. Nevím, jestli jsem v nich náhodou nebyl. Jak říkám, když to najdu, udělám nový video. Jinak ta vesnice je poměrně zajímavá. Kloubí se tady nové domy přímo se starými roubenkami. Některé jsou opuštěné, některé se opravují. A jak jsem řekl, tak v blízkosti se nachází tedy Rybnov, Milčany, Vítkovec. A tady máme velice zajímavou vitrínu, nebo respektive okno do té jedné roubenky. Plné koster halloweenských, takže tady se na Halloween připravili velice dobře. Pak je tady ještě na ostrůvku, nevím, jestli jsem to teď neřekl, na ostrůvku tvrz Milčany a kousek dál, když se potom jde, tak se nacházejí zříceniny nebo pozůstatky skalních mlýnů, velice pěkně zachované a ty se dají také dost dobře navštívit. V nevelké vzdálenosti od nich je potom skála smrti, to je taková poměrně hezká vyhlídka nad rybníkem. Je tady taky padlým z první a druhé světové války,
V další blízkosti na druhé straně se nachází taková romantická záležitost, která se jmenuje Jiljov. A na kopci v oboře, tamhle v těch místech, tamhle přesně v těch místech, jak je to vidět nahoře, tak se nachází takzvaný vřísek. Ovšem on je to spíš šiškaperk a tam je vlastně místo, kde se natáčel začátek o princezně Jasněnce a letejícím ševci, kdy tam dostali ti žáci za úkol vyrobit nějakou tu zvláštnost a tam právě Jíra vyrobil ta létající křídla. Tak to je tak asi všechno o Holanech, co je tady v blízkosti.